paní doktorkou Cajdhamlovou si tykám, protože, jak někteří jistě víte, byla před pár lety naší milou uh, účastnicí, tanečnicí ve Stardance. A musím teda říct, že tam uh, se na povídání o jídle vůbec nedostalo. Uh, teda už protože je to prostředí, kde je tolik pohybu, že co jíst, kdy jíst, kolik, tam opravdu nikdo neřeší, což je jedno z mála míst, protože jinak myslím, že to naopak řeší příliš až přehnaně, jako by to byla jediná věc, která je v životě důležitá. Říká se, že žijeme v době, kdy je jako kult jídla vlastně novodobým náboženstvím, kouká na nás v nejrůznějších podobách z každého média a v protichudných informacích, to je podstatné říct. A je v tom takový chaos, že už nikdo neví, jako, čí jsme vlastně a čí je. Takže já jsem ráda, že Kateřina Cajdhamlová je internistka mm. a současně psychoterapeutka, mm. protože já si myslím, že to spolu dost souvisí. Ahoj, Kačenko, už budeš mluvit ty. Ahoj, Teresko. <laughs> Za prvé musím vám říct, že Teresce to jako vždycky velmi sluší je nesmírně milá a já jsem se sem velmi těšila, protože hmm. já jsem věrný posluchač Českého rozhlasu dvojka a s velkou radostí jsem zaznamenala, že tady Tereska pravidelně je. <laughs> e, já mám hypotézu hmm. na to, proč se tolik blbné kolem jídla, hmm. pardon, možná blbné není ale... správné slovo do českého rozhlasu, ale byl dělaný kdysi dávno, v roce 1944, minesocký experiment, hmm. kde sebrali dospělým mladým mužům jídlo, dali jim půl porce. A ku podivu, kromě veliké ztráty aktivní hmoty, ti lidé se psychologicky změnili. A proto o tom hovořím, protože oni začali hodiny a hodiny probírat jídlo, co se vaří, recepty a prostě neuvěřitelným způsobem se ponořili pouze do jídla. A to proto, že jedli půl porce. A vzhledem k tomu, že od roku 1998 Americký institut pro zdraví změnil normální do té doby rozmezí body mass indexu mm -hmm. na velice úzké rozmezí, tak vyřadil velkou skupinu robustních lidí, která by do toho jako normálně spadala. Ano, ano. Tím je vyřadil. Ano. My jsme ještě se učili mezomorf, endomorf, ektomorf mm -hmm. a ten mezomorf, to byly robustní lidé z dnešního pohledu vlastně lidé s nadváhou. Široký ramena, ženy, velký prsa, uh -huh. takové ty matky, mnoha dětí a takový uh -huh. ti silní muži. A dneska oni mají nadváhu, to znamená, že jim někdo se bere jídlo a výsledkem je, že oni furt vařejí. Já si myslím, že v 21. století vidíme důsledky minesudského experimentu a půl porcí v praxi. Proč to udělali, to snížení toho body mass indexu? To, je to velikánsky výhodné prosím pěkně, od roku 75 byla iniciativa žen, které v té době, už v té době, v tom roce 75, byly jako obézní, čili oni už byli mimo tu normu. A tyto ženy říkali, my jsme se ale takhle narodili. Uh -huh. V dnešní době pediatři říkají, že obezita je možná a vy, vysoce pravděpodobně z určité části geneticky, ale důsledkem prvního tisíce dní po početí. To znamená, nitroděložní vývoj, strava matky, mm -hmm. prokrvení placenty, typ mm. porodu, napolikané bakterie během porodu, napolikané bakterie během kojení plus doba kojení mm. a potom výživa do dvou let. To znamená v dospělosti už jako je to jenom něco, co je nutno respektovat a nějakým způsobem se tomu přizpůsobit, mm. ale už to nejde příliš změnit. To je něco, co je znalost poslední doby. No ale já to říkám proto, že ta americká iniciativa vlastně říkala, my jsme se tak narodili, prosím, nešikanujte nás mm. z důvodu naší diagnózy. A dnes, 30 let poté, už vlastně 40 let poté, neustále obézní, přitom už existuje paradox obezity, který říká, že lidé 65 plus, pokud mají body mass index 32 až 35, žijí delší dobu, lépe snáší různé zánětlivé choroby mm. a infekční onemocní, pokud nemají metabolický syndrom. Metabolický syndrom je situace, to není váha, ale to je objem břicha, plus cukrovka a vysoký krevní tlak. Ale těm robustním zdravým se říká fit-fat, zatímco ti hubení třeba s metabolickým syndromem, Těm už se může taky říkat lean unhealthy, to znamená hubenior, který není zdravý, ale to se příliš nepromuje. Čili já bych řekla, přestaňme se vážit, začněme si vážit své aktivní hmoty a začněme se, neustále to říkáme, soustředit na zdravotní stav. Hmm. Protože pokud někdo něco váží, ale jinak je zdravý, tak je na tom v konečném efektu možná lépe, než ten, kdo je sice hubenor, čili váží málo, ale má kde jakou chorobu. Já jsem věděla, že dnešní blízké setkání bude stát za to. S Kateřinou Seidhamlovou jsme se zapovídali na obšírné, velké, velmi důležité téma e, stravy, jídla, proč se mu tolik věnujeme, čemu bychom se věnovat měli, čemu neměli. Dotkneme se toho ještě. Ale e, já bych se chtěla vrátit k tomu Stardens, protože ono nám to spolu souvisí. Ty jsi mi sama přitakala, že to tak je, že tam se to jídlo jako jedno z mála prostorů neřeší. Proč a jak jste to vnímala ty subjektivně? To tak, pro mě to bylo velmi zajímavé. Protože já jsem do Stardance přišla už jako klimakterická paní. To znamená už snížené eh, pohlavní hormony, málo anabolických steroidů, už jako stárnu. Že? Což teda v tom těle nám znamená, co? Ještě Anabolické steroidy, tedy tam patří ty pohlavní hormony. To je to, co berou eh, bodybuildři a lidé, jako kteří se starají o eh, svaly a eh, nabírání aktivní hmoty, jako podporu nabírání aktivní Hmoty. Ano. U nás žen je to progesteron nejvíc, mm -hmm. to je hormon těhotenství, to znamená, tu je anabolický steroid, vy to tam slyšíte, to steron, mm -hmm. progesteron, u mužů tím hlavním je testosteron, Ron. opět. Mm -hmm. No a tyhle ty nám, ženám kolem padesátky, prostě odejdou. Je to zajímavá doba přechodu, opravdu je to z jedné půdy na druhou půdu a jdeme přes velikánskou vodu, hmm. ale je to, já to přirovnávám nejvíc pubertě. Hmm. Tohle, Že na jedno tělo druhá. se chová prostě úplně jinak. No a v této fázi já jsem dostala životní nabídku, protože já jsem si vždycky přála poznat Face to face, neboli tváří v tvář pana Marka Ebena, kterýho jsem obě prostě milovala a říkala jsem si, kdyby tak mě pozval na plovárnu. No a já najednou můžu s ním být každý týden ve Stardance. Slyším třikrát úžasný hlášky, protože on nikdy neřekne to tež. To znamená, on řekne něco jiného, když se to zkouší, a něco jiného, když jde přímý přenos a po každé je to vtipné. No a kromě toho, já jsem najednou mohla s úžasným Tanečníkem Petrem Čatkem trávit tři hodiny každý den, šestkrát v týdnu, a on mě učil věci, které v tanečních nás učili špatně, tak on mě je učil správně. Mm. A pro mě to bylo neuvěřitelně nádherné. No a mimo toho, že jsem teda chodila na rehabilitaci, aby mě nic nebolelo, on mě vždycky učil, jak se mám rozcvičit a tak dále, bylo to úžasné, mě bylo úplně jedno, jak se umístíme, já jsem hmm. užívala si ten proces, já dostala hlad. A já jsem začala jíst. Já jsem nikdy žádnou dietu nedržela, kromě tedy zdravotní protihistaminové intolerance. Já tu už taky moc nedržím, snažím se exponovat. Takže já prostě nejsem člověk, který by držel dietu. A já najednou jedla ze svých původních, řekněme, těch 8 tisíc kilodžalů. Já začala jíst jako můj dvoumetrový přítel. Já jedla 13 tisíc. Já jsem si to jednou spočítala, kolik jim. Mm -hmm. Já jsem jedla pořád. Já jsem jedla větší porce než on. A výsledkem bylo, že mě se strašně zvýšil obrat metabolický. Mm -hmm. Protože já mám sedavý zaměstnání, ano. jako doktor, najednou 18 hodin týdně. Navíc já jsem se dostala do uh, fyzické aktivity střední až vysoké, ano. jako sportovec. Jedla jsem odpovídajícím způsobem, a já jsem se poté za půl roku vešla do šatů, na kterých jsem byla v promoci. To znamená, to byla velikost 36, prosím. Mně rostly vlasy neuvěřitelnou rychlostí. Já jsem musela chodit ke kadeřnici jednou za tři týdny. Mně rostly nechty. Ptal se mě větnamec, co mi dělal nechty, říkal, co děláte s těma rukama, vám to roste. To bylo neuvěřitelné. A já jsem se cítila mladá, Samozřejmě tenhle efekt, po té, co jsem vysadila ten pohyb, přetrval pouhý rok, ale my jsme chodili k Petrovi Čatkovi do tanečních, hmm. takže jsme to trošku prodloužili, ale já už mám zase svoji pohodlnou čtyřicítku, už je to zpátky. Tak, vlaží, ale tak to je úžasné. Doba je to fantastická. Ale to znamená, výsledek je, že prostě to jde vlastně kdykoliv, není ano, věk, kdy to nejde, není. tím vlastně dokazujem tedy ten fakt, že takzvané po čtyřicíce už vždycky se musí zákonitě ne, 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 přibrat, ne. nemusí. Musí se přibrat pohyb do života, chápu to dobře, nebo chci-li si to udržet, nebo ehm, toužím-li se tak cítit. Lidský druh Nezná situaci, že bychom se pohybovali uvnitř a že bychom se nehýbali a žili jenom ve virtuální realitě. Tohle nebylo nikdy. To je posledních, řekněme, 100 let. Má to několik efektů. Jeden z dobrých efektů je, že my žijeme déle. Ale špatný efekt je, že my ztrácíme aktivní hmotu a začínáme žít opravdu virtuálně. My nemáme realitu jako reálné stresy. Bavili jsme se tady. V jedné z těch pauz, co vy posloucháte písničku, a my tady s Tereskou si užíváme, že se zase po dlouhé době vidíme, tak jsme si povídali o našich babičkách. Moje se dožila 95, tvoje, Teresko. 86 nebo 7. Tak, obě zažili vlastně dvě a, války. A, a to je totiž téma, který já bych chtěla, aby nám jako neuteklo, abychom ho probrali, nebo jsme tu vlastně spolu vygenerovali jako zajímavou filozofickou otázku. Vlastně jsme nakousli téma babiček. Já jsem tě, Lehonko, přerušila, abychom na to mohli teď navázat. Na začátku jsme si vlastně shodli, že hmm. naše babičky jsou počátek minulého století ano. a žili obě dlouho. Tak ano. nás napadlo, jestli to spolu nějak nesouvisí. Tak no tak já jsem o tom s babičkou mluvila. Babička byla z dlouhověkých kořenů, protože její tatínek umřel, když mu bylo 90 a její maminka umřela 99. A já jsem se jí ptala, jak je to možné, jak je možné, že ti lidé žili dlouho. A ona říkala, oni věděli. A já říkám, co to je věděli? Oni neváhali, nepřemýšleli, ne, ne, nespochybňovali. Oni si byli jistí. A když nevěděli, tak se pomodlili, počkali a věděli. Eh, oni byli věřící, všichni byli protestanté, ale nebyly to svíčkový báby u nás hmm. jako Svíčková bába byl člověk, který chodí do kostela, zapaluje tam ty svíčky, ale jako příliš nehovoří s Bohem. Takže tito lidé vlastně, když měli nějaký problém, tak to pustili Pánu Bohu a řekli, uvidíme. Protože to to co dneska v psychoterapii je, třeba nechte to být, přijde vám tak. odpověď na cestu. Neřešte to. nečtěte 300 knih různých názorů. Vydržte. Tak. Je to víceméně se vracíme asi k té A říkali, zá... je potřeba se zastavit, když hmm. něco nefunguje, zastavit, nepokračovat. To je taková drobnost, jo? My neustále tlučem hlavou do zdi, když něco nejde. Hmm. My tam jdeme 50, oni se zastavili a počkali, až se změní podmínky, nebo počkali, až je něco napadne, hmm. ale prostě nedělá tutéž chybu. Dědeček vždycky, který se dožil 87 let, tak ten říkal, chybama se člověk učí, ale hloupost je dělat tu chybu desetkrát. Když se něco stane poprvé, jako by nic, když se stane po druhé, zastavím, zamyslím se a když se stane po třetí, musím změnit pravidlo, ale já ho musím změnit. No a Pravděpodobně oni dělali to, co je bavilo, měli tolik dětí, kolik se jim narodilo, oni ani antikoncepci, ani zase nějaký plánování nedělali, prostě počkali, žili. Žili teď a tady, v tomto okamžiku. A dědeček říkal s kloboukem, projdeš, v ruce projdeš celý svět. Babička říkala dobrým slovem, nikde nic neskazíš. Prostě byli jako já to teď řeknu takovou tou pozitivistickou, já ji nemám moc ráda, terminologií dvali se na svět pozitivně, hmm. byli optimisté, a to přesto, že zažili v reálu fakt šílené hmm. věci. A opravdový stres. Opravdový, veliký stres. M, nikoli virtuální stres. Ano, no, ano. babička vyprávěla, jak chodila, v botách měly noviny, aby je ne, jako nezábly nohy, babička zamykala chleba, že jo, když byla válka, prostě chodili do služby, dělali opravdu reálné věci, vzájemně se v té rodině podporovali finančně, morálně i společensky, no prostě byli, byli žili teď a tady, žili reálně, nedělali si starosti s tím, co přijde a s tím, co bylo za nimi, se směřovali, odpouštěli, prostě psychohygiena v praxi mm -hmm. a žili dlouho. Původně internistka, dnes psychoterapeutka a známe ji všichni jako moderátorku pořadu o jídle, doktorka, jste to, co jíte, to jenom na připomenutí vám, protože jsme se vlastně té psychoterapie dotkli tím tou vzpomínkou, jak se žilo dřív a my se k tomu teď vlastně vracíme v terapiích, musíme, ta společnost je taková, že nás to tam třeba vrací, koho chce. A mě vlastně došlo, jak si povídala, že to byla určitá prostota, jako prostota ve věcech myšlení, jednání, nebyli jsme přehlceni. A ta se projevovala podle mého soudu i v jídle. Tam je ta prostota jídle. My jsme také teď přehlceni i možnostmi, hmm. asi i dietami. Hmm. Co ti vlastně vadí třeba úplně nejvíc? Na co jsi vyloženě alergická jako lékař hmm. z hlediska, stravování diet, věcí, jo. co bys měla vytyčit jako, co je opravdu vykřiční? Pusty hladovky. To hmm. mě může čert vzít, dědeček by na to řekl, aby tě nevzal. <laughs> Ale to se hrozně zlobím, protože hmm. něco, co bylo čistě duchovní, mělo to rozměr. Úplně jiný než nějaký zhubnutí. Vážně věřte tomu, dříve lidé se nepostili kvůli tomu, aby zhubli, ale postili se kvůli tomu, aby zvnitřněli, aby se zabývali filozofickými věcmi, aby rozdali chudým to, co ušetřili tímto způsobem. Hmm. To znamená, nebylo to banální, materiální něco, ale byl to hluboký duchovní rozměr a v dnešní době se hladoví, to s nadsázkou říkal Peťa Havlíček, že nejjednodušší životní styl je nesportovat, nevařit, nejíst. To je opravdu nejjednodušší, ale má to nejhorší důsledky. A kdykoliv vidím na internetu, zhubněte bez pohybu, zhubněte, když koupíte si naše tohleto a nemusíte jíst a budete jenom pít nějaký náhradní rostok, tak se ve mně všechno bouří, protože hubnutí, tedy na kila, je ta nejjednodušší věc. Odvodním, vyprázdním střevní obsah a mám dole těch pět kilo. Hmm. Takže to vůbec není těžký, ale já se zbavím svých úžasných bakterií ve střevě, svých hmm. symbiontů, hmm. já se zbavím té vody, kterou tělo potřebuje na to, aby fungovaly buňky, já budu vysušená houba a to, že jako mám, vo, já nevím, 5 šest kilo míň, no a pokud nemám v pase o 5 centimetrů míň, tak to nikdo nepozná. My jsme se tady dotkli velmi zajímavého tématu, to spolu teď souvisí na mém konkrétním příkladu, který já ráda řeknu teď o krajově, my se ho můžeme s Kačenkou probrat kdy já jsem v mládí onemocněla nečekaně jako zcela zdravá mladá žena se štítnou žlázou a poměrně hodně, zásadně. Hmm. A ty si řekla myšlenku, kterou můžeme rozvinout i k, právě k jiným důsledkům, hmm. že to je tím, že jsem ve svých 15, 16, opět zcela bezdůvodně, jakož to štíhlé děvče, ale po revoluci ve vlně prostě zájmu, co jsem přišlo z Ameriky a odevšud, experimentovala s různými, ani nemůžu říct dietou, ale jídelními omezeními, ale asi i do jisté míry dietami. A ty si řekla, že vlastně tam jsem si mohla rozjet i tu štítnou žlázu. Čím se dostávám, co všechno si můžeme způsobit, když nemáme důvod a lajcky si nasadíme nějakou z diet. Pokud něco funguje a my to začneme e, rektifikovat, a to si můžete každý z vás zkusit, vy normálně teď, jak sedíte a přemýšlíte o tom, co my tady povídáme, tak normálně dýcháte. Zkuste teďko dýchat určitou hloubkou, třeba Jednou za minutu víc, jo? to znamená třináctkrát. Za prvé budete nervózní, za druhý teda to dýchání, ano, nebudete se soustředit na nic jiného, to dýchání se znepravidelní a najednou tělo řekne a dost a začne si to řídit samo. Já jenom chci upozornit, že Tereska vlastně držela tu dietu v době exponenciálního růstu. Děti rostou lineárně a potom vlastně začnou v určitém období růst exponenciálně. Holčičky rostou zhruba mezi 11. a 15. rokem věku a tam rostou opravdu hodně. Tam můžou růst najednou o 6 cm za rok, do té doby třeba jenom o 3. A v této době ony potřebují jíst o čtvrtinu víc Víc než dospělé ženy, já to zopakuju. 11-letá holčička potřebuje jíst o čtvrtinu víc než její matka dospělá. Totéž se děje potom chlapcům mezi 15. a 18. rokem věku, kdy ten chlapec, zejména když sportuje, potřebuje jíst o čtvrtinu víc než jeho otec. A teď si představte, že to dítě začne jíst méně. První, kdo na to zareaguje, bude štítná žláza, protože to je žláza, která plítvá. Ona zvyšuje tělesnou teplotu, zvyšuje srdeční Aho. akci, zvyšuje krevní tlak, zvyšuje rychlost peristaltiky trávicího traktu, čili ona plítvá. Čili v okamžiku, kdy nedostáváte dostatek živin, tělo ji autoimunitním procesem prostě Ahojno. zničí. A další, co zničí, a to vědí anorektičky, je činnost pohlavních žláz. Hmm. To znamená, první je vždycky štítná žláza, a v okamžiku, kdy mi někdo hmm. řekne, z, z ničeho nic, aniž to máme v rodině, mi vysadila štítná žláza, ptám se, dva, tři roky předtím nebyly podvýživové diety, no. pokud byly, no tak to je tím. Musím se přiznat všem posluchačům dvojky, kteří jsou teď s námi v blízkých setkáních, že těch témat, která se tu otevřela s Kateřinou Cajthamlovou, je tolik, že se mi těžko vybírá, kam to nasměřovat. Ale řeknu ti, co mě zaujalo hmm. velmi. Šikana obézních lidí. Hmm. A vlastně ještě jedna věc, kterou ty si říkala v jiném pořadu, že bytí jisté, řekněme, menšiny spolu vlastně většinou drží, logicky si dávají sílu, že že u obézních lidí to tak není. Že tam je jistá jako nenávist i vůči sobě. To mě obojí velmi zaujalo. Tak, teďko přišel do kin velmi zajímavý film, který se v originále jmenuje Fat Front. Je to, bohužel, do češtiny přeloženo neúplně obratně na pěkně tučná sebeláska. Mě ten název tak, jak je přeložen, trošku vadí, hmm. protože zase je v tom ten hating kapánek. Jo? Pěkně tučná sebeláska. Proti Fat Front, což je něco jako tlustí vpřed, nebo mm -hmm. jako je to aktivistický název. No a tam ti lidé hovoří, tam jsou čtyři aktivistky, které se narodily robustní, jedna z nich se narodila jako s potenciálem růstu, jedna z nich se narodila taková oplácanější prostě z rodiny, kde to geneticky takhle všechno bylo. A ty dívky hovoří o tom, tam ukazují i snímky z dětství, že byly veselí, nepolíbený, bylo jim fajn a na jednou jim rodina začala brát jídlo, najednou je začaly upozorňovat, že jsou tlustý, najednou brácha řekl, kolik váží ségra a všichni se začli smát. Prostě ošikaně vlastně a tam je to jako ne neuvědomnělá. Ty e, rodiče dělají něco dobrého, ale absolutně špatným způsobem. No a výsledkem jsou dívky se sebe nenávistí, dívky, které nedokážou mít dobrý Vztah sami k sobě, nenávidí svoje tělo, považují je za obludné a snaží se s ním smířit. Pro boha, kdo z nás se musí smířovat s tím, mám hnědý vlasy, hnědý oči, mám široký ramena, mám takový a takový prsa. Proč, sakra? A mě napadá, že obezita je vlastně epidemie, se říká. Mm -hmm. že. Takže máme 60% obezních lidí. Není to náhodou většina? A máme-li epidemii? Znamená to v medicíně dvě věci. Neznáme příčinu, neumíme léčit. A co se dělo ve středověku, když byla epidemie? Našla se skupina, která se obvinila, ta se předhodila Davu, ať to byly židé, ať to byly ženy v čarodějnických procesech. Prostě a Dav se vy, vyvstekal, s epidemí to nic neudělalo, epidemie moru zůstala. Prostě ale hon na zrzavý, hon na kulhavý, hon na ženy. A Dav byl spokojen. Takže teď se Davu předhodili lidé robustní a obézní. Uh -huh. Nelíbí se mi to. Uh -huh. Stalo se to někdy třeba tobě osobně, že přijde do pacient do ordinace a začne koukat, jestli ošetřující lékařka a právě třeba žena v období, kdy má hmm. nárok, protože vypadáš luxusně, ale nemusíš <laughs> vážit 40 kilo i z postelí a být 15 letá je přirozený vývoj člověka, že třeba řekne, ale vy ne, ale vy nemáte pas 2 mm, a hotovo. <laughs> podivu, ke mně chodí lidé na doporučení. Chodí ke mně ne zkoumat mě do zoologický nad Sajdhamlovou chodili, když byl uh, pořád z této, co jíte. Tam samozřejmě jsem byla i pod útokem bulváru. Zase můj dědeček by řekl, dokud nepoznáš slávu a úpadek, tak vlastně nevíš, kdo jsi. A mně se podařilo teda poznat slávu, velké úvozovky a podařilo se mně být pod útokem hmm. lidí, kteří prostě mě chtěli nějakým způsobem znemožnit nebo uh, znejistit hmm. nebo nevím co. I je to relativně nepříjemné, ale já jako brýle Zlatý dítě mrňavý s odstálým uchem a plus teda označovaný za šprta, protože já jsem se nemusela učit a měla jsem samý jedničky, hmm. což kde koho štvalo. Takže mrňavý šprt s odstálým uchem, brejlema, vyrůstající na Žižkově. Lidi zlatý je na šikanu fakt zvyklej. To znamená, já jsem byla zvyklá říkat, ano, mám brejle a dál co? Ano, mám odstálý ucho, ještě nějaký nápad? A ano, jsem mrňavá, no a co? A chodila jsem na Judo. Naučila jsem se využít sílu protivníka a smát se. Je zajímavé, jakýsi ezoterik kdysi se na mě nějak jako zaměřil a říkal: Smích je vaše obraná reakce. Do té doby jsem si to neuvědomila, je to pravda. Hmm. Smích je moje obraná reakce. To znamená, když jsem velmi nervózní, začnu se jako fakt smát. Mm -hmm. no, A ku podivu je to lepší, než když se člověk začne krčit, nebo stydět, nebo schovávat, nebo něco. Mm -hmm. To znamená, ano, já jsem bývala terčem, e, totiž víte, já jsem dost, to, co jíte, byla vzatá, když jsem byla po tří letém, fakt na ročném rozvodu. Vyhublá tak, jak jsem nebyla vůbec nikde. Já jsem byla vystresovaně vyhublá. S úplně jiných důvodů, než je zdravé psycho, ano, Psychoterapeuticky ano, ano. špatná úzkost, řekněme a nespalní v noci a starosti a tak. No já jsem přibrala zpátky svoji aktivní hmotu, cítila jsem se báječně. Ježiš, co přibrala, ona je tlustá. No a <laughs> mě bylo fajn já věděla už, když jsem jela do studia, že tohle báječné jídlo jenom nakousneme a nedojíme s Kateřinou Cajdámlou. Ale přibereme na kvalitní hmotě myšlenek a informací. Můžeme nějak aspoň uzavřít ten směr, co tedy v tomto chaosu, kterého jsme se vlastně dotkli a ukázali, jak bylo, jak je, jak se to týká psychiky, mládí, s čím vším to souvisí v těle. Co tedy teď posluchač se řekne, tak jak tedy, jak teď teda? Já myslím, že každý člověk pozná samá voda přihořívá, to je taková ta dětská hra, to znamená, když je samá voda, tak jsme unavení, nebo jsme nějací smutní, nebo prostě věci nefungují a když začneme to přihořívá, my jsme si tady s Tereskou povídali, že obě jsme vlastně udělali takový krok do svobody zhruba. V podobném věku kolem 33 let. To znamená, jakmile uděláme krok do svobody, začne cítit celé tělo, i duše, i mysl, všechno začne cítit to přihořívá a to je správný směr. A to pozná každý člověk sám a na té cestě musí mít průvodce, kterým důvěřuje, že nemají ekonomický zájem, že to nejsou takzvaní uhlavní přátelé, což je přesně to slovo, které říká o tom podvojném, že někdo vám závidí, je dobré se zastavit, stišit, uvědomit si, kdo jsem, kam jdu, proč to dělám. Funguje mi to, baví mě to a pokud jsou odpovědi ano, tak je to správná cesta. A podle toho se pak asi i řídí to, co jím a k To se řídí samo. Ano, jsem moc ráda, že jsi byl naším hostem. Kačenko, mám pro tebe také dárek. Říkám a. také, já dostala barvnou, krásnou myšku a ty se těšíš na kustičku. kostičku. Jsem ráda, že ti mohu. Ta je krásná kostička. Děkuji moc se nádherně, ať se všechno daří. a věřím, že jsme nepovídali na naposledy, že budeme pokračovat ve vaření. Moc se těším. Krásný den. Kateřina Cajdhamlová, internistka, psychoterapeutka a moderátorka byla naším dnešním hostem. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.